Ahoj, tady je NoCredit, já vás tady vítám u dnešního streamu ze hry Forza Horizon 2. A dneska si představíme nejnovější Duracell Car Pack a potom nejnovější Porsche Expansion Pack, který bude fakt hodně zajímavý a bude to dneska nabitý, bude nás asi dost tlačit čas, takže já to nebudu zdržovat, já nás přepnu do hry a dneska se podívám hnedka teďka na ten Duracell Car Pack, jenom v rychlosti ukážu ty nejzajímavější auta z toho balíčku. Tady právě vidíte Hondu CRX, tu původní, ne tu stavěnou na modelu Civic, takže tu lepší verzi. A tady to auto je fakt hodně boží. Já ho mám rád, jednou bych se ho chtěl koupit a co chci teďka vyzkoušet je, jestli z něj dostanu jeho maximální rychlost. Podíváme se, kolik ta maximální rychlost vůbec je, aby jsme věděli, protože to by bylo docela dobrý vědět. A je to 232,9 km v hodině. Takže podíváme se, jestli se té rychlosti přiblížíme. Já mám takový dvě rovinky tady vytýčený, na kterých by se to dalo dosáhnout. Jedna je tady a jedna je pak letiště. Takže uvidíme, jestli se to podaří správně. Tak. Nějak tohle auto je fakt moc pěkný. A jsem zvědavý opravdu, jak velký tam bude rozdíl. Jestli se mi podaří přiblížit aspoň té maximální rychlosti nebo vůbec. A pak chci vyzkoušet vytuněnou verzi tady toho auta, která by měla být daleko rychlejší. Ona je, já už jsem to zkoušel, je daleko rychlejší, ale nevím, jestli se přiblížím vůbec k maximální rychlosti, která je totiž u toho auta dost šílená, takže to by se vám mohlo líbit. Ale uvidíme, ale blížíme se ke 220 km v hodině. 221. Stoupej, ještě to má rezervu. 225. 226 jsem tam viděl. Chtělo by to ještě nějakou rovinku, ještě to trošku vyzkoušet, ale tady to asi už nezvládneme. Já zkusím letiště, ale to bude asi moc krátká dráha na to, aby jsme se zkusili přiblížit té maximální rychlosti. Ale 226 to rozhodně není špatný. Rozhodně to není špatný. Uvidíme, jak to bude na tom letišti. Jak to druhý CRX, který vám ukážu, tak to je úplně šílená záležitost. Není to moc dobře ovladatelný, ale na rychlost a na to, když si chcete nahrabat jakoby skill body a XPčka, je to úplně to nejlepší, je to právě kvůli tomu stavěný. A tohle auto se vám bude líbit, to vám pak dám normálně ke stažení, když se najdete pod mým jménem vlastně ve Forze, tak to uvidíte. Takže rozjedem to a zkusíme, co to udělá tady. Ale podle mě to bude kolem těch 220 stejně. Radarem asi projedeme tak ve 220 a pak to stoupne, tak řekl bych o 2, o 3 kiláčky, tady ta dráha bude asi moc malá na to. Uvidíme, jestli to vyjde. Přece jenom to auto nemá zase takový zrychlení, ale přece jenom je to hodně rychlý. Když si vezmete, co to je za prdítko v podstatě, tak skvělá kára. Opravdu fakt, že jo. Já vám můžu ukázat interiér. Když se tam trefím, tak tady už musíme zastavit 210, takže tady to nebylo moc rychlejší, takže 226 jsme dosáhli a ta maximální rychlost teda byla 233, tak to ale jsme se trefili skoro jsme to vytáhli na to maximum, to je docela dobrý, to je úspěch. A já bych teda teďka přešel k té rychlejší verzi toho CRXka. Nějak pokud budete mít nějaký dotazy, tak se samozřejmě ptejte. Ale to asi k tomu, možná k tomu Porsche DLCčku, protože to bude fakt zajímavý, to by se vám mohlo líbit.
tak v rychlosti jenom přepnu ty auta. A moje auta. Si to musím nejdřív seřadit ještě, abych to nehledal dlouho. Tak a tady to je ta vylepšená verze. Je to úplně šílený, na silnicích normálních se s tím asi jezdit moc nedá. To vám ostatně můžu ukázat teďka, ale spíš se zase přesuneme rychle na to letiště, abych vám to ukázal, jak to vypadá, jak to jezdí. Tak tohle to je ta agresivnější verze. A je to fakt hodně rychlý. Já jsem musel nastavit dlouhej první stupeň, protože jinak by to bylo absolutně neovladatelný hnedka ze začátku, nedalo by se s tím autem ani pořádně rozjet. A jak vidíte, už teďka tam mám prostě 200 km v hodině a to jsem s tím nic neudělal. Ani jsem pomalu nešláp na plyn, takže hnedka na to letiště, ať to nezdržujem, a budeme pokračovat. Jinak mi když tak dejte vědět každopádně, jestli zase všechno hraje dobře, ale mělo by to být v pořádku. Tak. A tohle auto je teda, jak jsem říkal, stavěný na rychlost hlavně, takže uvidíme. Kolik z toho vytáhnem? Zkusíme to když tak radši víckrát, protože to není úplně jednoduchý se přiblížit k té maximální rychlosti, možná jsem se měl rozjet trošku dřív tady na té dráze. Ale uvidíme, máme tam 360, 370, tady to ještě pořád stoupá rychle. A 394 jsem tam viděl, tak to zkusíme na druhou stranu. A uvidíme, jestli to bude lepší, ale já si myslím, že o moc víc z toho asi nevytáhneme. A i tak je to prostě úplně nesmyslná rychlost, úplně šílený to je. A to se mi hodně líbí. Tak. 395, 396 jsem tam viděl. Tak 396 jsme z toho vytáhli a maximálka je... Maximálka je 425. No, tak tady jsme měli přece jenom ještě rezervu. Tady jsme měli rezervu skoro 30 km hodině, ale já už nevím, jak bych to tady vytáhl, tady už to prostě není možný. Jinak tady to auto je stavěný vlastně tak jako ultimátně, na to, abyste si mohli s ním jednoduše vydělávat XPčka. Právě třeba tady na té dráze. Protože to auto umí skvěle driftovat, ne na normálních silnicích, to ne, ale takhle právě na tom letišti, kde se dá právě nahrabat úplně nejvíc bodů, takže pokud jste lovci XPček, tak tohle auto se vám bude líbit s tímhletím setupem. Je to přímo můj vlastní build. A jeden z mých asi nejlepších takhle právě na získávání XPček. Jak vidíte, driftuje úplně krásně, může jet i víc bokem, může jet klidně čistě jenom bokem, není problém. Jak sami vidíte, prostě to auto je úplně šílený a co se mi na něm líbí úplně nejvíc, tak na to musím teďka na chvíli zastavit, protože ono se umí točit prakticky skoro na místě. Já to musím jenom trošku rozjet pořádně, koukněte se na to. Může se točit takhle nádherně na místě, prakticky se nehne z toho místa. To jsem ještě u žádného auta tady ve Forze neviděl. Je to prostě úplná šílenost a ten výkon je na tom hrozně znát. Takže pokud chcete něco, s čím si můžete vydělat spousty XPček, tak tohle to je vaše auto. Jak vidíte, tady jsem získal 4000 XPček za takovou chvilku prostě za nic. A to se dá nahrabat ještě daleko víc. Tak. Dál bych se teda přesunul hnedka k dalšímu autu, protože ten čas nás dneska opravdu tlačí. Takže bych chtěl ukázat asi to nejlepší auto z tohohle balíčku. Podle mě teda druhý nejlepší, ale spousta lidí ho má radši. A to je Chevrolet Camaro. A musím říct, že je teda opravdu pěkný. Chvíli jsem si zvykal na ten jeho design, protože ten zadek toho auta se mi úplně nelíbil. Ale musím říct, že teďka jsem s tím autem docela spokojený, takže Chevrolet. A začneme s tou pomalejší verzi. Já tady mám dvě verze. Jedna je v třídě S1 855 a druhá S2 989. A
Opět zkusíme jejich maximální rychlosti, zkusím to jenom na letišti, protože s tímhle autem se vůbec nechci moc zdržovat. Je to takový to, že se potřebujeme rychle přesunout k těm Porschákům, takže aby jsme se tady nezdržovali zbytečně s těmhle autama. Tak, letiště. A jdeme na to. Jsem zvědavý, kolik pojede ta základní verze a kolik pojede ta natuněná. Jak velký rozdíl tam bude, podle mě tam asi ale nebude zas tak velký rozdíl. Možná jenom ve zrychlení, ale to bude asi tak vše, řekl bych. Tak jeden. Z 0 na 100 to bylo docela rychlý. Jinak já mám Kamára hrozně rád, prostě jsou to moje oblíbené auta. A nejoblíbenější je asi ZL1, tuším z roku 2011, nechci kecat, ale myslím, že je to tak nějak. Ta byla úplně nejlepší podle mě a nejhezčí. Ale tohle musím říct, že teda taky nevypadá špatně, vůbec špatně. A máme tady 270, 280 bych s tím určitě vytáhl. Podíváme se teda, jaká je maximální rychlost. To bude přes 300 určitě. Ne? Tak 288,7 je maximální rychlost. A takže o nějakých 10-11 km jsem byl pomalejší. To není tak strašný. Tak zkusíme ještě tu rychlejší verzi. Která je teda značně natuněná. Má tolik upgradeů, že to stálo víc než celý auto nový. Ale mám takový dojem, že to nebylo zas úplně o tolik rychlejší. Takže tady to bylo 288. Já se musím rovnou podívat, kolik bude mít tady ta novější, lepší verze. Tak. A to máme tady přímo. Rychle z toho ven, ať se nezdržujem. A maximální rychlost teda je 354,5, no tak je tam docela rozdíl teda. A tak to zkusíme, jestli to z toho vytáhneme, ale podle mě asi ne. A třeba se aspoň přiblížíme. Tak já se posunu takhle kousek za to letiště, ať se stihnu malinko rozjet, aspoň s tím autem. A potomhle už jenom v rychlosti ukážu zbylý auta z tady toho DLC packu a půjdem na ty Porschaky. Tak. Tady zatím je znát, že je to rychlejší. Zatím to je cítit, že ten výkon je daleko větší. Ale není to zas takový rozdíl, jako byl u toho CRXka. A to CRXko má mimochodem jako daleko větší rychlost než tady tu Camaro, který je taky natuněný úplně na max, takže to je docela divný, ale je to tak. 335 jsme z toho vytáhli, to vůbec není špatný, zase o nějakých 20 km jsme byli pomalejší, a to vůbec nevadí, zkusíme to ještě zpátky cestou. Musím říct, že je to fakt dobrý auto. A tady se mi líbí i ten interiér toho auta. Fakt jsem s tím spokojený, je to hodně dobře udělaný. Takže 335. Nevím, jestli tam naskočila šestka, asi ne. Asi ne. Jinak právě jste mohli vevnitř v autě vidět i kolik to je mil v hodině. Ale tak, my se podíváme na ty carpacky. All Carpacks a tady to je právě ten Duracell Carpack, kde je Audi RS4 Avant. Skvělý auto, spousta lidí, co má rádo Audiny, tak těm se právě tady to líbí. Já musím říct, že mě se taky, ačkoliv nemám rád Audiny, tak se mi tady ta líbí. Dál tady máme BMW M5, tady to je taková moje srdcovka, tohle auto mám fakt rád, ale
je dobrý třeba na drifty. Já si dělám drift buildy s tady tím autem, hrozně se mi to líbí. A na to dneska bohužel už nemám moc čas. Pak je tady ta CRX hondička, ta je fakt nejlepší. A tady to Camaro, který jsme teďka měli. A Mazda Cosmosport 110 Series. Tady to auto, musím říct, že absolutně neznám. Nevěděl jsem o něm. A docela se mi líbí, budu ho muset vyzkoušet někdy. Až budeme mít víc času, možná se ukážeme i někdy tady. A pak tady máme Vauxhall Lotus Carlton. Absolutně taky neznám tady to auto. Musím říct, že jsem byl překvapený, co to je. A samozřejmě značku Vauxhall znám, ale absolutně se nevyznám v tady těch autech. Takže OK. Vypadá to zajímavě docela. Ale dneska se k tomu už prostě nedostaneme. Tlačí nás čas, takže jdeme na ty Porsche-áky. Porsche-áky máme tady. A já bych to udělal tak, aby jsme si toho ukázali asi co nejvíc, tak bych se vrhnul na ten Porsche Bucket List. A to bude asi úplně to nejlepší. Takže já jsem si ho nastavil jako aktivní a začneme hnedka od toho prvního. Doufám, že tady v tom Bucket Listu by na každej ten závod bylo jako jedno auto, to by bylo hodně fajn, protože bych pak nemusel jíst zbytečně do garáže a střídat ty auta. Tak a kde ho najdem? Jo, to bude tady nahoře. Já už jsem tady ten závod podjel jednou. Jako jedinej z tady toho Porsche balíčku, protože ten balíček jsem stáhnul teprve dneska. Měl jsem na to absolutně čas, takže tady to je Porsche 918 Spyder. Wow, jsem na to zvědavej. Musíme překonat rychlost 330 km v hodině. Máme na to nějaký 3 minuty. A musíme to teda projet na radaru tady tou rychlostí. Není to tak, že bychom jenom prostě kdekoliv dosáhli ty rychlosti, ale musí to být přímo na radaru. Tuším, že ten radar se nachází na letišti právě, jako jsme to zkoušeli teďka, takže povědomá lokace opět. Tak. Já mám vypnutou jinak kontrolu trakce dneska, protože je to zajímavější potom ta jízda s těma autama, i když v těch vyšších rychlostech je to pak šílenost. A mimochodem nehraju teda jako, asi jste si všimli, že nehraju na volantu, protože jsem chtěl, aby to dneska nějak vypadalo, aby to bylo trošku lepší, zajímavější a aby ta jízda za něco taky stála, tak hraju na klasickém gamepadu na Xbox One. Tak už tam skoro budem, ještě máme 2 minuty času, takže času je dost. Doufám, že se nám to teda podaří projet na první pokus. Protože jestli ne, tak by to nebylo asi úplně ideální. Tak já se tady musím rozjet už teďka. Chtělo by to přes stovku, přesně přes stovku tady v té části a měl bych být úplně za vodou. Případně by nám zbyl ještě čas na jeden pokus. No, já se teď úplně nejsem jistý, jestli to zvládnu. Ale jo, určitě, pojď. No, ale to bylo jen tak. 332 km v hodině, to bylo opravdu jen tak. Takže to není úplně sranda s tím autem, ale je to parádní rychlost, sériový auto, nádhera. Tak, můžeme pokračovat na další bucket list. Tohle se ale opravdu povedlo. Jsem rád, že jsem to nemusel opakovat zbytečně. Jsem opravdu zvědavý, jestli tam budou všechny, nebo v každém tom závodě bude jiný auto. Jinak tady to DLCčko obsahuje taky nějaký nový výzvy rivalů, na který, když zbyde čas, tak se taky podíváme. Tak, já to vlastně můžu udělat jednodušeji, ty bucket listy. Prostě se tam takhle budu přesouvat. Když mám to přesouvání zdarma, tak proč bych toho nevyužil? A aspoň nám tak z
zbyde třeba víc času vytunit si nějaký to Porsche a udělat si nějaký zajímavý buildík. Tak, jdeme na to. Porsche Turbo S budeme mít teďka. Vypadá pěkně tady to. Já nejsem úplně nějaký velký fanda Porscháků, ale musím říct, že teďka jak se objevili po dlouhý době v nějaký hře, tak z toho mám obrovskou radost, protože už ve Forza Motorsport 4 se objevili Porscháci jako DLCčko a pak se objevili ale zase až tady ve Forza Horizon 2, protože ono EA má vlastně licenci na vozy Porsche, takže se ty auta neobjevily nikde jinde a já teďka upřímně nevím, co mám dělat. Jo, skill points. Skill points mám dělat. A já se tady jenom tak projíždím. A ještě musím přitom dojet do nějakého určitého bodu. Tak to bych měl třeba zkusit driftovat a zkusit udělat nějaký skill change. Škoda, že tady na to nemůžu použít tu svoji Hondu CRX. To by bylo daleko jednodušší. Teďka se asi možná divíte, proč jsem zmáčknul pauzu, ale já jsem nechtěl přijít o ty body, který jsem měl teďka nahrabaný. Asi jsem si proto nevybral úplně tu nejideálnější cestu, tady se asi nebudou moc dát dobře nahrabat body. Mám takový dojem. Jedině teda jako možná za rychlost. To je asi tak všechno. Ale jestli takhle budu bourat, tak se mi to vůbec nepovede. To je jedno, když se mi to nepovede, nebudu ten závod opakovat, aby jsme se přesunuli dál potom. A zkusíme tady nějaký drift. To se myslím docela povedlo tady to. A docela i ve vysoké rychlosti, takže to je paráda. Tak jsem myslel, že asi nenahrabu moc bodů, ale třeba to ve finále vyjde, protože už tam máme 8000x 4. A to není vůbec špatný, jenom teďka nesmím nabourat. To by nebylo dobré. Chtěl by to nějakou větší zatáčku, ať můžu zase hodit nějaký pěkný drift. A tady pozor na to auto. Tak, za chviličku bych měl být za vodou, ale já to asi nestihnu. Já mám takový pocit, že to nestihnu dojet do cíle a to by nebylo dobrý, protože já jsem tam na začátku udělal docela chybu. Tak uvidíme. Uvidíme, teď se musím modlit. Pozor, auta. Tak, skills by neměly být vůbec žádný problém, ale 2 km za 20 vteřin fakt nestihnu ujet. A nebo to stačí? Stačí udělat ty skills? To by teoreticky mohlo. Jestli se mi to započítá. Nezapočítá. Tak jsem to nezvládl. Nevadí, nic se neděje. Kdybych tam neudělal tu chybičku na začátku, tak to zvládnu. Protože body jsem se stihnul nahrabat, jenom jsem to nestihl dojet teda. Ale to vůbec nevadí. Podívám se na další bucket list. Jen musím si vzpomenout, který jsem teďka jel. A já jsem to omylem dal znova, to nevadí, tak to přerušíme. Tak. Chtěl by to nějaký pěkný závod teďka. I když tady to nebylo úplně špatně řešený. Tak co tady máme dál? Porsche 959, tak to vyzkoušíme. Tak tam ho máme. Tady ho máme schovaný. Tady to Porsche je takový zvláštní, ono vypadá hrozně divně. Ale je svým způsobem jako hrozně zajímavý. A já typ starší Porscháky mám radši. Máme fakt radši než ty novější, ty úplně nejnovější zrovna právě nemusím.
co máme dělat tady. Jenom musím dojet do cíle v určitém čase. No tak to nebude asi úplně jednoduchý. Protože ne všechny ty bucket listy opravdu jsou jednoduchý. Tady to byla obtížnost medium, takže bych to snad měl zvládnout. Doufám v to. Možná ale bude nutný využít nějaký zkratky, jestli to půjde. Já si možná dám ten oddálnější pohled, když takhle koukám dozadu, tak aby bylo vidět celý to auto. A to vypadá líp a vypadá fakt moc pěkně tady to Porsche. On je hrozně takový protáhlý. Přestože je to mrňavoučký Porsche, tak má ten zadek úplně protáhlej. Vypadá to fakt zvláštně, ale mně se to docela i líbí, abych pravdu řekl. Tak, tady budou nějaký serpentíny. To teda nevím. To si teda nejsem úplně jistý, jestli to budu zvládat. Tady to zkusím trošku zkrátit. Budu to muset zkrátit asi daleko víc, než jsem čekal. Protože jinak bych se do toho cíle určitě nedostal včas. A takhle bych to přece jenom mohl zvládnout. Když to dobře dopadne. Máme před sebou ještě 2 kilometry necelý. A mám něco přes minutku. To bych měl dát teďka. To bych mohl dát zvládnout. Jestli tady někde nebudou svodidla teďka, když si to zkouším zkrácovat. Ale to se mi na Forze hrozně líbí, že si to prostě můžete vzít kudy chcete. Když zrovna neprojíždíte nějaký závody na checkpointy teda. Takže si to prostě jednoduše zkrátíte a zajedete i v nádherném čase úplně. A to je super. A jsme tam. Takže konečně jsem to zase zvládnul. A zbývá nám ještě půl hodinka streamu, něco lehce přes, takže to je dobrý. To nám to celkem krásně vychází. Jsem čekal, že na tom budem trošku hůř. Ale nakonec jsem to zvládnul. Takže uvidíme, co nás čeká dál. Tak, další bucket list je tady kousek. Porsche 944T. To přemýšlím, který to je, ale já už asi vím. To by mohlo být to z toho 95. tuším. To je mimochodem hrozně pěkný auto, ale jestli je to ono, protože já se v těch Porschákách moc nevyznám, abych pravdu řekl. Ne, jasně, vím, který to je. Už vím, který to je, není to to, co jsem myslel. Ale tady to je taky dobrý. Jste mohli vlastně vidět v jedné epizodě Top Gearu, tuším, měli kluci právě 3 tady ty Porscháky. Jestli se nepletu, teda jestli se to nepletu opravdu s ničím jiným. I když ne, oni měli asi 3 jiný Porscháky, ale tady to tam mezi nimi bylo asi taky. Mám takový pocit. Každopádně tady to nevypadá standardně, prostě ty Porscháci mají většinou stejný vzhled, nebo dost podobný, jsou navzájem inspirovaný sebou, jenom mají lehký nějaký úpravy a tak. A tady to prostě nevypadalo jako standardní Porsche. Což bylo trošku zvláštní. A řekl bych, že kvůli tomu se možná tady to auto tolik neprodávalo. Protože když chce někdo Porsche, jak si koupí prostě auto, co vypadá jako Porsche. Aha, ne něco takovýho. Ale to je čistě jenom můj názor teda. Jinak tady to je zase závod na rychlost. Nebo rychlost. Musíme rychle dojet do cíle. Ještě 4 kilometry, máme na to spoustu času. Takže doufám, že mě jenom po cestě nepotká nějaká katastrofa. Tady jak moc zatočit musím, dobrý, jsem docela zvládnul. Ještě 2,5 kilometru, no,
2,5 km za minutu 20. To bude natěsno možná, jestli nenajdu nějakou zkratku. I když ne, ono jedeme docela rychle, máme tam 230 km v hodině. Takže to nebude problém nakonec. Takže to nebude vůbec žádný problém. A z tady toho DLC balíčku mám upřímně řečeno opravdu radost. Hlavně kvůli jednomu Porsche, ke kterému se určitě dostaneme. Protože to jsem naposledy viděl v nějakým Need for Speed Run, tuším. A pak už se nikde neobjevilo, mám takový pocit. Tak pokračujeme. Chtěl bych najít teďka bucket list právě s tady tím. Aby jsme viděli, jestli to tady vůbec teda je někde. Případně tady to auto bych zrovna chtěl zkusit upravit. Takže ve zbytku času by to mohlo jít. Tak. Kde pak máme další bucket list? Máme tady. Tohle by mělo být ono. Je to teda na speed zone, má to být těžká obtížnost. Ale uvidíme. Je to právě Porsche GT3 RS. A to je super auto. Mně se fakt hrozně moc líbí tady to auto. Jako jeden z mála Porscheáků. Řekl bych, že je můj nejoblíbenější asi. Ne, ale to není ono. Nebo je ono? Je to možná ono. Já se teďka úplně nejsem jistý. Ale tady to je klasický RS-ko asi. Ne, je to ono, je to ono. Já ho jenom znám v černý barvě, jiný jsem ho neviděl snad ještě. A jak říkám, zepředu vypadá jako klasický moderní Porsche. Ale ten zadek se mi na něm líbí úplně nejvíc. Je prostě jinak tvarovaný, mi přijde. To je hodně zajímavý. Každopádně, ale musíme projet s rychlostí 201 km v hodině přes nějaký radar. A 201 km v hodině to nezní jako úplná výzva. Ale asi to bude v nějakým blbým bodě pravděpodobně, nebo po nějaký blbý zatáčce. Takže možná budeme co dělat, aby jsme to zvládli. Taky nás tlačí čas. Teď nemyslím ten čas streamu, ale myslím ten čas tady toho závodu. Kdy nám zbývá ještě minutka a to by neměl být problém. Jenom tady prostě na té rovince nesmím udělat chybu a mělo by to být naprosto v pořádku. Tak. To ještě není ono, ještě tady je ta zatáčka, aha. Aha. Tak rychle jeď. Jo, by mělo být v pohodě. Ale to sice takhle v zatáčce, ale... Ne. Moment, já jsem úplně minul cíl? Jak je to možný? Jak jsem mohl minout cíl? Tak to je bída teda. Já jsem myslel, že to bude stačit projet přes ten radar, co tam je předtím. A ono nic. Nevadí. Další, co se nepovedl. Ale zvládnul bych to, tady to by nebyl problém. Já mám vypnutý vracení času, což je trošku nevýhoda. Možná bych to měl zapnout, protože to by se mi hodilo. Takže já si to udělám teďka. Protože tady bych to zrovna mohl využít krásně. Takže rychle jenom do nastavení. Obtížnost a. Tady je rewind. Tak, zapneme to tam. A podíváme se teda na další ten bucket list.
Porsche 911 Turbo Carrera GT. To chci. Carreru GT si určitě musíme ukázat. To je zase moje oblíbená z důvodu Need for Speed Most Wanted, tam jsem s ní jezdil furt. Bylo snad to nejdražší auto tam. A fakt jsem to miloval. Dneska už bych si na to auto pomalu ani nespomněl, kdyby se tady neobjevilo. A jdeme na to. Zase musíme překonat rychlostní limit. To by neměl být problém tady v Carreře. Carreře GT. Ale jak jste viděli u posledního závodu, tak to třeba taky může být něco podobného. A mně se teda líbí, jak to auto driftuje tady. A co se mi na Carreře GT líbí úplně nejvíc, je ten zvuk. Ten je úplně parádní. Já nevím, jak moc je to v tom streamu slyšet, ale je to fakt skvělý zvuk. Rozhodně tady to DLCčko doporučuji, pokud jste fandové vozu Porsche, nebo aspoň fandové Forza Horizon 2, tak rozhodně se tady to musíte koupit. Protože je to parádní. Jak kdyby to někoho zajímalo, tak to stojí 199 Kč. Což je velice příjemná cena na to, co tady to vlastně DLCčko obsahuje. Tak a tady to byl teda docela rychlej bucket list, takže se přesuneme na nějaký další. Doufám, že se teda vyzkoušíme všechny, že nějaký nevynechám. Ale mám ještě 25 minut, to je krásné. Tak. Další bucket list je tady. Jdeme na něj. Takhle když to půjde rychle, tak z toho budu mít jedině radost. To bychom se teoreticky mohli vrátit i na chvíli k tomu Duracell Carpacku. Tady to Porsche. Absolutně neznám. Absolutně nevím, co je tady to za Porsche. Říkám, jak nejsem fanoušek, tak říkám, co to je, zase jsem nikdy neviděl tady to. Nebo jsem to možná viděl, ale vůbec si to nepamatuju. To hrozně zvláštní teda. A je to hrozně pomalý teda, opravdu řekl. Ale úplně katastrofálně. Jo. Máme 5 minut na to, aby jsme dojeli do cíle, takže tady na tom závodě asi ztratíme nějaký čas. Doufám, že se mi to teda aspoň povede, když už nic jiného. Podíváme se aspoň dovnitř chvíli. Ono v tom interiéru teda toho moc vidět není. Ale nevypadá to špatně. Nevypadá to jak ty obyčejní Porscháci. A to se mi líbí. Ale tohle to teda asi bude dlouhá jízda, abych pravdu řekl. Tak já to zkusím takhle přehodit zase za to auto. Bližší pohled. Aby jsme se to pořádně prohlídli. Opravdu to vypadá dost zajímavě. Ten předek je hodně prapodivný. Opravdu zepředu to vypadá strašně divný, ale ze zádu to není tak špatný. Tohle auto mi hrozně připomíná design jinýho auta, ale já se taky nespomenu, co to je, takže to je trošku problém. Ale je to fakt strašně zajímavý auto teda. Tady to rozhodně zkusím někdy upravit, abych věděl, co s tímhletím autem dělat vůbec. Protože já si myslím, že kdyby to někdo upravil, zajímavě udělal nějaký buildík na to, tak tohleto auto bylo úplně šílený. Možná bych to zkusil udělat tak, aby se to auto zvedlo na zadní. Ale to se u málo kterého auta povede úplně úspěšně, to vypadá fakt dobře. Ale jde to samozřejmě.
to se mi hrozně líbí právě na Forze, že si ty auto můžete upravit jak chcete a prostě dokážete s ním úplně šílený věci. Viděli jste tu můj Hondu CRX, to je prostě boží, mně se to auto hrozně líbí. A právě že dokáže úplný šílenosti, to se mi na tom líbí nejvíc. Každopádně jsem čekal, že budu mít teda nějaký horší čas, ale ještě mi zbývá přes 2 minutky a 2,5 kilometru. To není špatný. Ano, když se jede dlouho po rovince, tak to auto už jede nějakou zajímavou rychlostí. Teďka tam máme 180 km v hodině. Skoro 185 jsme tam měli. Když bych jel z kopečka, možná to dosáhne. Tak, 185 už tam máme. Možná jsme tam měli i víc předtím někdy, ale to fakt netuším. Tak, 191. To už je docela zajímavá rychlost, takže budeme mít asi nějakou minutku rezervu, když dojedeme do toho cíle. To bude rozhodně fajn. Tak já vidím, že se tady snažíte mě pozvat do party. Já si s váma zahraju potom po streamu dneska. Aspoň na chviličku. A dostali jsme nějaký achievement. To jsem zapomněl zmínit, tady v tom balíčku jsou achievementy, tuším, že jich je tam celkem 10, nechci kecat, a dostanete za ně 500 Gček, což je fakt dobrý. Takže zase něco pro sběratele Gček. Dokonce vidíte, že s tou Hondou CRX jsem udělal největší skill score. A to jsem se ani nějak moc nesnažil teda. Tak. Další nějaký bucket list je tady. Porsche Macan Turbo. Tak pozor. Tady to je nový Porsche. Nevím, jestli to má být jako náhrada za model Cayenne nebo něco takového. To fakt netuším, ale je to právě SUVčko, mám takový dojem, nechci kecat, a mám takový dojem, že to je právě ono. Jo, vidíte to? To je tady to auto, a já jak se o Porsche nezajímám, tak právě jsem nevěděl, že něco takového existuje opět. Takže to bylo zase pro mě překvapení, já jsem znal prostě jenom Cayenne, nic víc. Takže konečně nějaký offroadový závodek, který máme taky. Moment, musíme za minutu 20 ujet takovýhle dlouhý úsek, tak to asi po nás bude chtít, aby jsme si to zkrátili. Asi nám nic jiného nezbyde, já jenom musím dávat pozor na stromy, já fakt nesnáším stromy tady. Ale tohle vyšlo docela krásně. No, tak tohle už ne. Nevadí. Tak to musíme projet takhle okolo. Protože tam byla nějaká zeď. Já nevím, jestli mám dostatečnou rychlost vůbec. Tady bych to musel projet hodně rychle. Bez takového nabourání do stromu, protože mi zbývá 25 vteřin. To je úplně nemožný. Já jsem to měl určitě vzít nějakou lepší cestou. A možná jsem to musel mít i bez těch nehod. No ale dostal jsem se aspoň na silnici. Sice to nestihnu, to absolutně, jo, tak teďka už nejsem na silnici. Nestihnu to absolutně, tady mám šanci. Ale to byla teda docela zajímavá výzva. Pokračujeme každopádně dál, ať si můžeme ukázat ty další auta. Protože pořád jsme nevyzkoušeli všechny. Nevím, jestli tohle to byl 6. závod, který jsme zkoušeli. 5. nebo 6. A ono už je 8:45, takže to nám asi ve finále nakonec nezbyde tolik času, jak jsem myslel. Ano, ten předchozí dlouhý závod docela sežral nějaký ten čas. Tak pojďme zkusit tohle.
A tady to je moje oblíbený Porsche. Nebo oblíbený, hrozně se mi líbí. Vypadá fakt moc pěkně. Podívejte se na to. Kdybych si měl asi vybrat jakýkoliv Porsche bych mohl, tak bych si pořídil tady to. Protože to má opravdu hodně zajímavý design. A vypadá fakt moc pěkně. Aha, a tady to bude projíždění radarů, přičemž musím mít výslednou rychlost 435 km v hodině. A nevím, kolik těch radarů tady bude, možná jenom dva, takže se budu muset hodně snažit. Tady jsem neprojel ani 200, takže na tomto to budu muset projet jak ďábel. Navíc mi nezbývá moc času. Jeď, Poršáku! Tak tady to si... Tady to jsem nezvládl časově teďka. Ale to si zkusím ještě jednou, protože tohle chci zvládnout. Tohle prostě musím zvládnout. Tak pojďme to zkusit znova. Možná jsem se tady měl vypnout, nebo zapnout, respektive tu kontrolu trakce. Abych to zvládnul, ale tak budu se muset teďka snažit víc každopádně. Nevím vůbec, kde jsem ztratil tolik toho času. Možná to bylo někde tady předtím, jak jsem úplně nesprávně nalít tady do té zatáčky. A hodně jsem se zbrzdil. Teďka bych měl i projet se rychlejiš na tom radaru. Aspoň ty 200, když tam budu mít, tak budu v klidu. Tak, to bylo fajn. Fajnově projetý, 210. Tak, to můžu být teďka úplně v klidu. Jestli se nic nepokazí teď, tak... Tak to tam je. Je to doma. 446 km v hodině výsledná rychlost, to je fajn. To se mi líbí, to se povedlo. Tak a rychle, já chci další závod, tady ty loadingy jsou teďka nějaký dlouhý, nevím proč. Fajn. Tady jsme ještě neskoušeli. Tady máme jeden, který jsme neskoušeli. To je všechno. Pak jsme neskoušeli už jenom jeden bucket list. Dobře, to nevadí. OK. Asi to tak bude. Pravděpodobně tedy. Co je tohle za Porsche? Vůbec nevím, co nám chybí. To bude s tím Caymanem. Jasně. Takže, že bychom opravdu odjeli úplně všechno. To by bylo fajn. A tady máme za cíl opět projet rychlostí 225 km v hodině. Fajn, tak to nebude tak těžký. Doufám. Já furt říkám, že to nebude tak těžký, ale pak mám to s něčím problém vždycky. A ono, to možná bude docela problém, protože tady je zatáčka takhle velká blbá. A druhá blbá. Který jsem se ještě takhle přetočil, to jsem skoro zastavil, teda upřímně řečeno. To nemyslej vážně. 225 km v hodině tady na tom. To je nesmysl. To je přece nesmysl. Zkusíme to znova.
Já to budu muset vzít třeba jinou cestou. Protože to není možný, protože... To je úplně šílenost, jste se mohli podívat na ty zatáčky, co tam byly. Pak ještě ke konci, jak mám vypnutou tu kontrolu trakce, tak mě to úplně rozhodilo. Tak to zkusíme znova teda. 225 km v hodině, takhle po takový zatáčce. Okej. Možná to půjde projet trošku zkratkou. Tam ani nic jiného nezbyde. Protože nemůžu projet přece takhle tu zatáčku, to je nesmysl. Pojď. O 16 km pomalejší, to je prostě úplně šílenost. Zkusíme to ještě jednou. Ještě jednou, musím to vzít tak, jak jsem to vzal předtím, ale nevěc jakoby na to druhý pole. Zkusit to tam vzít už po silnici, trošku to srovnat. Tohle musím dát, tohle je teda pro mě výzva. Musím dát. Tadyhle chce zpomalit, rychle na to dupnout. Mám případně to vracení času teďka. Který se mi zrovna bude hodit. Zkusím to vzít takhle vedle toho sloupu. To není moc dobrý. Zkusím to ještě malinko vrátit. To se prostě začne moc naklápit, to není dobrý. Nevím vůbec, jak tady to mám udělat. Protože teď se to prostě... furt boje rozhoupávat to auto, předtím to bylo prostě úplně nejlepší na ten první pokus, nebo druhý respektive. Teďka zase budu brát ty stromy tam. A já už nevím, jak bych to vzal. Ledaže. Takhle ne. Ledaže bych tam prostě zpomalil tady. A teď to rozjel teprve. Ale to nedosáhnu takový rychlosti. Bude ještě pomalejší než předtím. 20 km, o 20 km pomalejší, to je šílenost, tady to. To nedám prostě. Já. Zbývá nám jenom pár minut. Já se pokusím tady dokončit nějaký z předchozích bucket listů, co jsme nedali. A uvidíme, protože nezbývá nám čas na to, aby jsme udělali nějaký drift build nebo tak něco. Takže se podíváme, co jsme tady nezvládli. Jo, to je něco toho těžkého, to radši do toho se pouštět nebudu. Tohle jsme nezvládli a ještě něco tady bylo, tohle jsme nedali. Je to sice taky jako těžký, ale zkusíme to. Asi jsem možná nedal pravděpodobně jenom ty těžký, ostatní bych asi zvládnul. A tady to, jasně, tady to jsem chtěl stejně zkusit znovu. A teďka s těma rewindama, to by mělo být v pohodě. Protože předtím jsem to nezvládl právě kvůli tomu, že jsem neměl zapnutý ty rewindy. Já jsem tam prostě nalít moc rychle do té zatáčky a nestihl jsem to pak vybrat do toho cíle, úplně jsem ho objel. Tak teďka to vyjde, tady to prostě vyjde, zaručeně. Tady jde o to, že musím projet jakoby speed zone, nejenom prostě projet radarem, ale právě nějakým tím přímo úsekem celým.
Když se mi nepovede, tak jsem v háji. A já jsem tam právě vyjel na konci úplně mimo. Jsem sice projel jinudy, ale on tady se nic neděje. Času máme dost. Tak a teď to musí být, teď mi držte palce. A tady nevylítnu tolik. Ne! Oh! To už jsem zpomalil moc. Tak to není tak jednoduchý, jak jsem si myslel, opravdu. No, nevadí, zkusíme teda ještě nějaký jiný bucket list, poslední. Který taky určitě nedám. To bude výzva pro mě, to bude pro mě velká výzva tady to. Musím zvládnout všechny, pak podám zprávu, jestli jsem to zvládnul všechno úspěšně. Ještě udělám teda jednu věc. V rychlosti. Kontrolu trakce a kontrolu stability zapnout. Jako správný srabík a. Pojďme zkusit třeba tady ten ještě jednou. Tak. Cože tady to vlastně bylo? Jo, to bylo to Porsche Turbo S. To byly právě ty skill body. Takže to budu muset nejrychlejc projet tady ten úsek asi. Pokud to bude možné. To jsem si ale neměl právě teďka na tady to. Na tady to jsem si neměl zrovna zapínat tu kontrolu trakce a stability. Protože ta by se mi tady zrovna hodila vypnutá. Jsem myslel, že to bude trošku jinačí závod než tady to. Ale nevadí. Teď jsem si to ale bohužel stížil a to není moc dobré. Protože takhle nemůžu pořádně driftovat. Budu muset využít té vysoké rychlosti tady k tomu. Možná vlastně za ničení taky dostávám nějaký body. To bych takhle měl využít. Těsně minout ty auta. Tak, zkus to projet, ať se nepřeruší ten řetěz těch bodů. Protože to by jinak nebylo dobré. Další těsné minutí. Jo, na tomhle se něco dá nahrabat možná. Zkusí zase trošku driftu. A nahrabat rychlost teďka zase nějakou potřebu. A pořád je to málo bodů. Třeba bych si dostal přes 10 000 a já to pak zase ale nestihnu. Nestihnu určitě časově. To by se mi hodilo, kdyby se mi podařilo něco rozbít. Ale ne z vodidla. To nebyl dobrý nápad úplně. Já jsem to tam měl vzít rovně, ale to je úplně jedno, to nevadí.
prostě stejně nevyjde. Teď to nevyjde na ty body, blbý. Možná bych tam teoreticky i stihnul dojet, i když to asi taky ne. Tohle je hodně těžký, fakt ty výzvy jsou těžký tady ty. No nic, no nic, budu se muset snažit. Snažit příště trošku víc. Ahoj Stormmane. Tak. A to už je pro dnešní stream, ale bohužel úplně všechno. Takže ty si bohužel přišel úplně na samotný závěr, takže... To je mi trochu líto. Nedá se nic dělat. Každopádně... To bylo Porsche DLC a Duracell Car Pack. Já doufám, že se vám to líbilo. Že jste si to užili. Já už nás přepnu jenom takhle zpátky a... Uvidíme se zase u dalšího streamu, takže zatím se mějte pěkně a... Čau.